Takže čau lidi, vítám u dalšího videa. A v této videu je další Egg Wars, protože první díl měl mega moc úspěchu. Zase se Lasakou a Salakou, yeah! Jdeme hrát. Mám obsadět vajíčko jedným blokom jako kedysi. Stav je na ti pod kopu. Maria. First blood. Mandomix, nešiklí by se ti bloky? Ne. Game. Hej! Vy jste... Z dálky to vidím. Tak to je zábava. Ty vole, tak ty dostali jak nic, hej. Úplně easy peasy byly. Co je špíňáku? Co je špíňáku? Mesek. Kámo, já se poseru, fakt. Tak pojď, na málo, na něj. Pojď špíňáku. Nic zase do vojdu. Tento vždy do vojdu. Čo? Kdy to vojdu prostě? Dostal. A nebo když se začne být. Udělám, mali by se začít bát, víte čo? Dostal. Chodit domů. Ne, tady domů. Potom. Blok mám ničit, co mě nám. Dějme se. Dostal. Yes! Amo. Jdi. Zabíjej ho. Dopojem. Mali by se nám začít bát. Yes. Jak jste? Špíňáku. Dobrý. Bacha. Ne, Salako, ty nebude postižená. Ne, kámo, sorry. My jsme úplně v prdeli kvůli tobě teď. Dobrý. Co spravila? Mě podkopala. Alebo by mě, kdyby si mohl pozornět, či mi něco zozadu nejde. Schodil jsem ho. Vím ho. Kde? Na žlutých ostrově. Jdeme na něho. Je tu zase jako hraniční hliadka, protože vám povím, kdyby se někdo blížil. Beru. Pojď, jdeme na ní. A bacha na trapky. Idem Nevím. ještě nějaký ty mini a idem si ještě víte čo koupit? Mejsku, s tou jsem dobrá. S mejskou jsem dobrá. Nepotřebujem ginčat, že stačí mi mejsku. 10 bloků od nás. Tady. Ej, trafice, nevím. Miska. Yes! Jo! Easy! Udělal. Zelení. Kde jsou ale? To nevím. Počkejte na mě. Jo, jdu. Já vím, kde jsou. Počkejte na mě a já chci být s váma. Ne, je Ale- nemusí hlídat, ne. Kámo, on je poslední hráč, tak si užijeme všetci. Ten... Kde je? Ne. Jo, čekej, já nakoupím mini. Nemusíš hlídat. Ty kde jsi? Nemusím. Nemusí. No. On je poslední hráč v této hře. A Já já jsem vím. iba mít v týmu. Jo, vidím ho na středu, vidím ho. Můžeš se na to. Kde? Za mnou. Jo, jdem. Kde? Tady je. Vůbec. Nevadí. I tak Bart Domix ho našel. Tak pojď. Počkejte, já chci s vámi mať posledný kill. Kde jste? Yes! Easy, vy špíňáci! Champions! Yes! Yes! We are Takže lidi, champions. pro tady to video by to bylo všechno. Ne! Jo. Ne. Dali jsme win. Takže pro tady to video by to bylo všechno. Na jakom lobby si? Na jedničce. Takže Tam. lidi, pro tady to video, jo, by bylo všechno. Kde jsi? Doufám, že budete chtít další pokračování, protože mě to mega baví. A asi lidi zatím čau.